Dobré ráno nebo dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já bych si dovolil začít možná trochu dříve, sice bylo deklarováno 10.20 zahájení, ale myslím si, že už asi nikdo nedojde, anebo když dojde, tak tuším, nebude mít kde sedět. Možná ještě tady pár míst je. Tak. Seminář k registru smluv, co je jeho cílem? Cílem je vás poinformovat o technickém řešení, které víceméně vás až tak nebude zajímat, to zajímá dodavatele. Dneska je po tady tomto jednání workshop s dodavateli, kteří by se měli napojovat na registr smluv přes rozhraní dat. Tak jim bude prezentováno právě to technické rozhraní registru smluv nebo respektive informačního systému registru smluv. Další co se dozvíte, a to je to podstatnější a detailnější informace, bude prezentovat kolega Martin Kraus, který připravoval metodiku. A ta metodika byla rozšířena ještě o její druhou část, kterou jsme dělali ve spolupráci s advokátní kanceláří Havel Holácek. Ta se bude věnovat dopady do soukromého práva. Poslední část prezentace nebo semináře bude informace, jak se vyrovnat uvnitř úřadu, jak se s tím vyrovnáváme procesně my a jaký pohled na to má zástupce města, takže to bude tady, jak jste viděli, když jsme to zkoušeli, bude prezentovat přes video Kateřina Černá, tajemnice Prahy 13, která vám řekne ten pohled toho města, jak se přizpůsobit informačnímu systému registru smluv, respektive spíše té zákonné části. Tak, jak jsem říkal, informace jsou ve třech rovinách, technická, metodická, procesní. Poprosím Martina, ať najde na informace na stránkách ministerstva vnitra, kde je složka e-government, registr smluv. Pro ty, kteří to ještě neví, tak zde jsou veškeré informace. Jsou tam velmi často kladené otázky k technického rázu, velmi často kladené otázky metodického rámce nebo právního rámce. Potom je tam nadefinováno nebo zveřejněno přesné rozhraní, jak se napojovat. Víceméně jsou dvě možnosti, nebo jedna jediná možnost, jak poslat data do informačního systému registr smluv, a to přes datové schránky. To, že to tak jde jenom touto cestou, pouze touto cestou je dano zákonem, tak to definuje zákon a my jsme se tomu museli přizpůsobit. V zásadě jsou dva ještě vstupy přes datovky. Jeden z nich je formulář Checkpoint at Home. Je to správně at home, ne at office, ale at home, protože ten formulář musí být veřejný a přístupný komukoliv, nejenom úředníkům, protože já jako třeba podnikající fyzická osoba mám právo zveřejnit smlouvu, pokud budu jednou ze stran, které se to týká, nebo budu uzavírat smlouvu ze stranou, která je povinně zveřejňující. Takže i já mám právo tu smlouvu zveřejnit a k tomu účelu využiju právě tady tento formulář. Tento formulář již dneska existuje, testuje se, bude předveden, tuším, na tom workshopu, který je po vás, bude ukázán, dozvíte se, bude na něj link, můžete si vyzkoušet teďka v tom období od 1. června, jak ten formulář funguje, jak tam nahrát data do registru smluv v testovací fázi, která bude od toho 1. června do posledního června. Další vstup, výjima tady toho minimalistického, tento vstup se týká i organizací, kteří mají pár smluv, jestli mají třeba 100 smluv za rok, tak si myslím, že to je takový malý rozměr a jsou takové organizace, nebo úřady asi ne, ale spíše organizace,
tak určitě budou využívat tady toto prostředí. Nemá cenu kupovat nějaký sofistikovaný informační systém, nějakou složitou evidenci smluv. Asi by to bylo nehospodárné v tomto případě. Všichni ostatní, kteří mají tisícovky smluv, možná desetitisíce smluv, těžko říct, ten stav nikdy nebyl analyzován nebo jenom tak letem světem, a tak se týká vstup spíše přes nějaké interní informační systémy typu spisová služba, i rozšíření na nějaký evidenční modul smluv, tak ten nadále budete v tomto systému evidovat své smlouvy. Jediné, co tam přibude, tak přibude něco zveřejnit, tlačítko zveřejnit, nevím přesně, jak ti dodavatelé to budou řešit, zveřejnit v informačním systému registru smluv. To jenom tak lehce na úvod. Teďka se vrátím blíže do toho technického řešení. Celý informační systém, přistoupili jsme k němu tak, že skutečně je tam ta ochrana, ten buffer datových schránek, takže se nemuselo řešit typicky složité nějaké rozhraní, jak by měly upadat smlouvy dovnitř nebo ty zveřejňované metadata plus přílohy. Tento systém je postaven kompletně na open sourceu, což je mírně nezvyklé na veřejnou správu nebo minimálně na úroveň rezortu. Uvidíme, zatím to funguje bez problémů a myslím si, že by to mělo fungovat. Nevidím v tom problém, proč tyto technologie nevyužít pro tyto účely. Celý systém poběží ve dvou datových centrech, a to kraje Vysočina a kraje Plzně, protože nebyl čas vymýšlet nějaké komerční řešení nebo nakupovat nějaký hardware. Prostě jsme využili stávající existující datová centra, která byla vybudovaná v minulém funkčním období, takže naplňujeme ty vize, ty strategie, které byly deklarovány v tom roce 2007-13. To jenom tak úvodem, celé je to teďka nastaveno na jeden rok fungování, respektive do konce září 2017. Potom uvidíme, jak dál. Velmi dobře víte, že se pohybujeme od 1.7.2016 do 1.7.2017 v rovině, kdy zveřejňujeme, ale nemění se účinnost smluv. To nastává až od 1.7.2017, přičemž důležité je právě ten rok pro to, aby jsme zjistili, kolik vlastně je organizací, které musí povinně zveřejňovat, koho všeho se to týká a v zásadě o jakých objemech tady mluvíme. Nevíme dneska, skutečně se bavíme, nebo ty jemné analýzky, co jsme si dělali, se bavíme o 15 tisících smluv denně, které budou zveřejňovány. Pokud to bude těch povinných subjektů 7 tisíc nebo 15 tisíc, skutečně nikdo tyto analýzy nedělal, protože tento zákon vychází z poslanecké sněmovny, nepřipravovalo ho ministerstvo vnitra. Ministerstvo vnitra dostalo do vínku jenom to, že tento systém má spravovat. Pokud překročím to asi, tak k těm technickým informacím je vše. Pokud budete chtít další nějaké detaily podrobnější, tak bych to nechal na diskuzi, která bude po jednotlivých příspěvcích pana Krause a Kateřiny Černé přes video, tak potom by mohla být diskuze. Takže své dotazy si postupně pište, zaznamenávejte se a ptejte se nám. Co se týče metodiky, tak záhy předám slovo panu Krausovi. Zase upozorňuji, metodika vznikala nějakým způsobem, on to popíše, jakým způsobem vznikala.
závěru můžu říct jenom úvodem, že vznikla na popud toho, že tady nikdo nebyl, kdo by to chtěl řešit, tak jsme se toho dobrovolně ujali. Že skutečně jsme měli tvořit jenom tento systém, který dneska je. Pro jistotu já požádám Martina, můžete najet na SRS. Vám ještě ukážeme, jak dneska informační systém vypadá v testovací fázi. Neberte tam některé, no tak teďka je momentálně mimo provoz. Je to testovací verze, takže se živě pořád na tom pracuje. Víceméně tam dochází k úpravám a dnešního dne dochází k překlápění právě z toho místa, kde dnes to běží u toho dodavatele a překlápí se to na Vysočinu a Plzeňský kraj, kde by se to mělo záhy spustit, ale víceméně během testování zůstává ta adresa www.isrs.cz. Tam se budete moci dívat, jak to funguje, popřípadě, jakmile zveřejníme ten formulář na Checkpoint at Home, tak si můžete vyzkoušet sami zveřejní. Ještě jsem nedodal jednu důležitou věc, testování. Testování bylo zahájeno někdy na přelomu dubna-května, jednalo se o takzvané neveřejné testování, takže první, s kým jsme to testovali, byl kraj Vysočina, protože Vysočina měla jeden specifický požadavek, který není v zákoně, a to je, že chce zveřejňovat za svoje zřizované organizace, nebo takovou nabídku chce dát. Proto tam vznikla funkcionalita zmocnění, kdy de facto já mohu zmocnit kohokoliv, čímkoliv, a proto tento systém umožňuje zveřejňovat za někoho jiného. Zase procesně to bude popsané v dokumentaci k informačnímu systému registru smluv. Pojede to přes tady tento systém, samozřejmě přes datovku. Já musím říci, oznámit tomu systému, že zmocňují, já nějaká organizace zmocňují nějakou jinou organizaci ke zveřejňování smluv, a potom ta organizace, teďka v tomto příkladě krajský úřad, bude zveřejňovat za některé své příspěvkovky. Proto bylo to testování zvoleno na Vysočině, tam to proběhlo velmi rychle, během jednoho týdne byly otestovány všechny inputové a outputové operace, nebyla tam zhledaná zatím žádná závada. Potom jsme přistoupili dál, že jsme oslovili dvě největší firmy, které na trhu jsou, které poskytují spisové služby, a to firmu Gordic a ICZ. Ti tuším, teďka omlouvám se, nepamatuju si přesné termíny, kdy zahájili testování. Každopádně podle toho, jak jsme sledovali, jak tam přibývají záznamy, tak nějakým způsobem úspěšně testují. Vím, že tam byla jediná chyba, kdy to firma Gordic ne zhodila systém, ale byla tam chyba tím, že tam vložila nulovou částku, takže to bylo ošetřeno, tady tato chyba, a víceméně systém je připravený na zveřejňování. Samozřejmě daleko větší problémy podle toho, jak jedeme roadshow, jak navštěvujeme postupně všechny kraje, nebo výjima severu, a to jsme združili tady do Prahy, tak více vás zajímá ta metodická část a to, jak se s tím vyrovnat uvnitř toho úřadu, potažmo organizace. Jenom ještě mějte na paměti, nevím přesně, nedíval jsem se, kdo, jací zástupci jakých organizací, úřadů tady jsou, ale berte to tak, že tento informační systém, když jsme si jenom tak nad tím přemýšleli, je systém skutečně s největším dopadem, který když jsme tady asi tvořili, že ani datovky, ani základní registry neměly tak masivní dopad na toliko organizací jako registr smluv, a ještě navíc to je ve velmi časově zajímavém
údobí leden, červen, kdy měl být zprovozněn, zároveň proškolen a předány nějaké metodické návrhy.